Vlastně ne, ne ta sláva, jako že jsi teďka v novinách nebo v televizi, ale ten stadion. To mě vlastně do dneška chybí nejvíc. Mně nechybí peníze, nechybí mě sláva, to vůbec nepotřebuji tady tohle, jako i když jsme na to pak po zápase čekali, že budeme v brankách, vodách, vteřinách, jo, nebo v dohránu, pak už začalo být dohráno. A to mě vlastně vůbec nechybí, ale ten pocit, že to tam uklidíš a teď vidíš, jak se to zvedne a ty lidi vlastně na tebe a ty si vychutnáváš ten, ty oči. Jo.